ty jo. A doufám, že tady bude nějaký jídlo a potřebuju need food, please. A já se nacházím přesně prostřed Pripyati, jo? Takže to bych tady měl znát. Ty jsi tam byl? V Pripyati? No. Ne, ale já to znám skrz dokumenty, ty ulice, víš? Jak to, já jsem viděl strašně moc dokumentů o Pripyati, tak v podstatě, jak kdybych tam aj byl. Tak jsem ty ulice viděl z ničeho. Jo, poznávám to tady, jo? Je to dobře udělané, no. Chtěl jsem tam jet s kámošama, no, ze školy, ale nikdy k tomu ještě nedošlo. Ale my jsme tam chtěli jet v době, kdy tam tolik lidí nejezdí, ale tam jezdí, vole, výletní, dokonce jeden autobus z Brna tam jezdí přímo do Pripyati. Jo. Přes léto. Už jdou po mně. To vás, ne, to ne, to skapu, vole. To skapu, ty pičo. Do vody, leda. Já to skapu aj tak. Zabít jednoho vlčka neby bylo žrádlo, tyvo. Myslím, že přežívání v Pripyati bude kurva o nervy, jo. Menší vole, jde to tady. Rychle to musíme. Ještě v Pripyati to žije, jo. Ty vidíš moji poslední pozici? Já jsem si tam dal bod, neviděl jsem. Já jsem se díval jakože přes mapu. Aha. Ty upravili to ždímání. Jo, boty mám, vole, prochcane. Teď jsem uplaval asi tak 50 metrů ve vodě a vůbec neždímám, nic, vole. Nejde to ani ždímat. Nejde, jo. No má včera nejde. Viděl, že se to ždíme. Že to jde. Tož musíš si dát M-ko, pak se podíváš, kde je, kde je ten tvůj kamarád a dáš si na něho bot. Vyloženě tak, tak si uděláš jenom pozici. Aha. Dobrý. Jak daleko seš, ještě teď pochopám, takže musím vydržet tak 3,3 kiláky od tebe, ale jdu úplně, vole. Po mně šli 4 vlci, tak jsem musel vlézt do vody. Škoda, ty ve, jídlo jak fík. Co? Jídlo, říkám, jak fík. Škoda, že nemáš žádnou... Nemám nic. Nemám nic a čeká mě tady, mám tady jenom les, víš jak. No, teď už ještě mě čeká jedna voda pak a samý les, takže já to žrádlo nenajdu. Já dojdu k tobě a umřu. Nemám kde to co je, lutit. To je dost blbý. Nemám kde co lutit. Tady okolo nic není. Tady, počkej, tady je nějaká prdel. Já tam zajdu. Je to ode mě, já tam budu muset jít, 1,2 kg. Jako to jídlo mizí hrozně rychle, no. Mizí, no, oni to tak dělají schválně, ty lidi prostě jim to dlouho trvalo, že někde dojdou, no. No dobře, ale to nesmysl, tak aspoň to jídlo musí být jako někde dostupný, že jo? No, no. Akorát, že to žrádlo je tam, kde jsou ti vlci, do prdele. Je to těžké tady, no. Ty pičo, vlci! Ani to nezahučilo nic. Čurta, pozdějím. Kamo, já tady skapu, vole. Na mě jdou zase. Já mám na ty vlky nějaké štěstí. Prostě bez varování ti mě kouslo do prdele, vole, vlka. Oni jsou trošku, ale jak kdyby... No. Jenže já tam ani nedoběhnu, že jo? To jsme daleko, my jsme furt strašně daleko od sebe, to nemá význam. To je nahoru. Nemám ganu nic. Čekaj, já tady vylezu na barák a třeba ztratím agro za chvíli, já nevím. Díkube, to je dost blbé, no. Já mám na ty vlky, vole, nějakou smůlu dneska, vole. Že kurva, nejsme mě do piče někde v horách, vole. Už to tady tak furt agruje. Když zabiju alfu, tak mám pokoj, ale nemám nic, vole, tady mám granát, to mě zničí.
Každý by tam byl granát, ne, tam není nic. A jak to, že já jsem sick, mi řekni, ty to mi to nevím. Ty spil nějakou vodu z nějaké kaluže, to si pamatuju. Říká, mám žízen, jdu se někde napít, ale už neříká, z kde se jdeš napít. Já jsem byl, z pet flašky jsem pil normálně. Tak víc. Asi jsi neměl vyčištěno. Ty jsi vzal pet v petku a nevylil jsi. Víš? Asi. A tu vodu asi musíš vylít a pak si načipuješ novou. Ona je zajímavá. Už jsem si načipoval, ale... No. Kurva, počkej, zkusím zabít tu alfu, co mi pak dá pokoj, vole, kurva. Čas, kdo bych ho měl zabít, vole. Čekaj, zkusím to nějak čekat. Čtyři vlci, ty vole. Ani to nezavilo, nic. Počkej, já to zkusím tady nějak, no. Vylez, kurva, vylez, vylez. Dobré, dostává bídu, no pojď. Já tady jsou na takové rozmrdané zdědě, nemůžu kouřit, víš? Jasný, jasný. Ale vždycky čekám, až ta alfa prostě dojde blíž. Kurva, pojď, já nemám čas, já mám hlad. A ty ho ani nevykucháš, viď? A já na to seru, a když zabiješ alfu, tak by ta banda se měla rozutéct, víš? Jak zabiješ to dosáhka. Do těch vlků, do bílé. No tomu rozumím, jako. To je piče, on tam vole šlape, kde jsi do skříně, vole. Oh, já jsem našel konzervu, kámo. Normálně konzervu, čurci. No pojď, Mazec. pojď. Počka, vytáhl, ty vole, co kdybych hodil tu slépku jim? Nepůjdou potom? Ne, ne, to asi ne. Kurvi, cítil to maso, no pojď, hejzle, pojď, ještě, pojď, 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 vlčku, pojď. Ještě udělej kroček, úplně pomalý, kurde, hejzle. No pojď, svino. Hejzle. Či prostě ty vlky nemůžeš ochočit, že? By tě hlídali, vole. Ne, by ti dělali to. Buddyho, no. Vždycky bys ukázal, vole, otagoval z vole týpka a vlk by letěl. Nehrál jsi to v Sons of the Forest? Jo, hrál jsem, no. Ale už je to nebaví, jako já tam mám postavenou bejsku, ten pokud tam kácí stromy a tam se nic neděje, jako. Jasný, no. Já nevím, mám běžet za tebou, či? Vydrž. Ty hledej žrádlo, ty vůbec to nečekej. Prostě furt žrádlo. Až budu třeba kilák od tebe, tak už můžem na sebe počkat, ale ty tady v takové bídě, vole, s vlkama, vole, bez žrádla. Tak vlci jsou žrádlo, že jo? To jo, jsou tady čtyři, no. Že tady je žrádla milion, jako. Kurva, dělej, skoč na to. Negrcej. Ne, to je blbé, to je blbé, no. Nic, tady byl ten. Tady byla nemocnice. Tady budu snad hodinu, vole, zabije čtyři vlky. To je, vole. Yeah.
Kurva, pojď! Pičo, toto je o nervy, ty vole, tady skaču na rozmrdanou zítku, ty vole. To je na hovno, já je budu pičo tak hodinu, vole, zabíjet, ty vole, to mě zabije. Tak já tady úplně to, na hovno já tady... hra, vole, to úplně ztráta času, toto, fakt. Já přemýšlím spíš kam, vole, kam zhrnu dál, abych na ty vlky lidi viděl, vole. Bych potřeboval dostat zákon, abych mohl někde jebat přes zeď nebo něco. Počkej, počkej, kurva, to jsou také patovky piča, nakurvené, vole. Počkej, jednou vlka tady mrdám. Dobré, jednoho mám, kámo. Takže jedno maso mám. Když to budu jebat po jednom vlkovi, tak to umlátí. My jsou tady sekli za zdi, no jako chceš mi říct, že v té nemocnici není ani nic? V nemocnici je, já jsem zase našel. Hele, druhý. Jo. Druhý vlk doběhl. Vlady a pití, vlady. Čověči, Jacobe, oni mě doteďka nekousli, vole. Píčo, Alfa mě teď vyjímala, kurva. Píčo, Alfa je po smrti. A je klid. Oni zdrhli, vole. Pohoda. Musel vazovat. Mám dva vlky, takže zeberu maso a letím za tebou. No, otázka je... Ty potřebuješ prášky. Přesně tak. Ty potřebuješ vitamíny a tetraklíny. Jak budeš furt blud jak piča, vole. Třeba hodinu v kuse. Žrát blud furt. Ty vole, tady je masa. Ježišmarja. Hoříš, ani zde? Já hořím. Jo, já už taky. On ten... To se zripovalo, vole, normálně. Taky dobrá novinka. Uděláš oheň a on se ten vrták hodí, on ti zmizne. A blbé je, že já nemůžu opíkat, kámo. Já mám ten oheň nějaký buglý. Ty pičo, já nemůžu opíkat, tady není ta ikona, vole. Jakože sednout si, víš? Ty špiček to mám opravdu. Tak to je epic. Prostě to nejde, vole. Tady vidím, čumím na ohýnek, vole, mám syrové maso v ruce a prostě není tady ikona, nic, vole. Jo, už. A to jsem měl hlavu úplně v tom ohňu, vole. Ty kokso. Máš sekiru? Mám. Dobrá, je tak aspoň tak. Já jsem úplně na otevřený, já tady tak dva kiláky kolem sebe nic nemám, jenom za mnou je trochu lesa. Toto, jestli vidí nějaký piče psychopat v optice, tak tyhle, ten se tam musí chlámat. Čo prostě týpek tady bude pod stromem dělá fire, bo. A ty tam v té militárce, to je taky sranda, no. Jo. Já jenom doufám, že mě to vyléčí, jako aspoň teda. No, on nevyléčí ti to, no to trošku zbrzdí, že nebudeš tak blud. Si tam jenom s tím panáčkem léž a já už za chvilku půjdu a ještě peču jedno maso. A ti to hnedka můžu dát, víš. Hello man. Hello man, dívej, tady tak pojď sem, tady ti dám, hned tě podaruju. Tak počkej, já vyhazuju to maso. Tady máš tohle. Tady máš munici. 300 do League Enfielda. To jsi ty, že? Ten kručák, ne? Jo. A tady máš nějaký náboje do toho, no. Do tý tundry. Jo. Díky. British Nord. Enfield exoptico, jo? No do prdele. Ta je dobrá. Ta je kurva dobrá. Dobrá. A ty máš co? Tady pode mnou je ten, já mám tundru, karku a nějaký automat.
Počkej, já vyhodím tu lopatu. Jo. Jdeme na to, pane. Je tu týpek. Jo, vidím ho. Je tu týpek na věžce. Ano. Počkej si. Kam? Já nemám optiku, vole. Já jo. Máš? Je reum. Dobré. Vůbec jsem na to nebyl nachystaný, tyjo. Dobře. Já si myslel, že jsi to ty. Ne, jsem to ty. Piče, má tady Rubikovu kostku. Už neběžká nám tady někdo. Tady je i vlak, ty vole. Tady jsem právě byl, že jo, předtím. A tady ten týp, tady má týpek normálně, tady jak mířím, tak u toho vodojemu v té jedné boudě má normálně tu base, jo? Jo, v jedné stodole tam je takový domeček prostě. Tak počkej, půjdem tam spolem, kdyby tam kukotky, jo? Ne, tady to je. Počkej, nevím. Kde ty se ludáš? Tady jsem se díval po okolí, víš, kdyby nějaký chuj, vole, tady běhal. Že se Kirova kácel stromky. To mi přijde, že to je jako týpek, že si koupil členství a dostal tu startovací bejsku, víš, jako ten domeček je tam postavený vevnitř. Je to možné, že hledá kodlok, aby to zamkl, ne? A však to by měl nedat se zámkem, ne, tu bejsu. Netuším. Startovací balíček, no. A teď už opatrně. Tam vzadu to bílé, to je jeho? Ne, tady. Jo? Ne, tady normálně ve mně, tady to dole přímo přede mnou. Hele, lopata je tady vedle. Můžeš si pak vzít. Toto je bejska. A? Už je to, ne, dobrý. Však to není bejska, to je normálně... Není je? Tak pojď. Se podívat. To není bejska, tady si kraftuješ věci. Jo. Jo tak, ale no, to myslím na crafting. Kurva, ale jsou tu dobré optiky, ukaž. Ale ani jedna mi nejde, vole, na tu nájemku. Springfield scope, PS scope, PS. Já jsem tady nechal, co to střílí, 5.45. Hele, moment. By si mohl vzít automat. Hej, koukej, co mám. Co to je? To je ten Kalach Alpha, ne? Chceš to? To je automat. Pičo, a to je... Nech si to ty. Tak já mu tady nechám tohle. Toto je normálně domeček, kde se kraftuje, si myslím. Tady je taky Enfieldek, vole. No ten jsem mu tady nechal já, že jo? Komín je dobrý. Kurva, tady je to veliké, že jo? Ne no. Plechaňa. Kurva, tady je těch plechaní, ty vole. A co ta industriálka tam vzadu? Ten hnědý. Ten je dobrý. To duše kola. Tady stojí Hammer. No, je pojízdnej Hammer tady to stojí. To piči. No. Pojď za mnou. Tak počkej, jestli tam nemá ty psi baseball nebo něco. Kde ho vidíš? Vidíš ho? Počkej. Já už ho vidím. Tam budu, nemám tam bejsku už u lini. Ty vole, tam je nějaký bugl vyhozený, vole, všichni černý. No, to je asi, to je podle mě tam malej. Je to možné, no. A to nevím, jestli já se dívám do těch oken, jak jsou ty desky, jestli tam se něco nehýbe. Nevidím tam nic. A nahoře je vrtulník přikrytej. Podle mě. Jo, ano. Ukaž. A tady je žebřík z boku, ne? Když se dostaneme nahoru, jak vylezím na půl. Vidíš to taky? Jo, ale to je stalkerský barak, takže ty žebříky, nevím, jestli jsou aktivní. Jo, to nebude fungovat. Já jsem na den už chtěl vlíz a to nešlo právě. Nejde to, no. Ale pohyb tam nevidím, ani přes ty okna dolů.
prostřelím mu gumu aspoň. To bys mohl, ale to uděláme až když to nepůjde, ne? Nebo to skurví MPCou, víš co, ať tady neděláme bordel. No teď já mám tlumič na tý savaně, že jo? Chceš jít blíž? Já nevím, jestli do toho chci střílet, třeba tady týpci nejsou, že jo? No, právě. Já se dívám na ty komíny a... Jestli někdo... Když to není zavřený? Tak tady ten barák, tady je to taky clear. No, obejdem to, uvidíme. Jsou nějaké hrůzy, tady vole, lůčíš až normálně cihly, vole, tady jsem viděl. Jo jo. To je rožná. Já ti říkám, nahoře je normálně vrtulník. Je no. To je taková ta divná plachta s dírou, no. Ten pytel pínsků, vole. To? Aha, fakt že jo, ty vole. Nahoru? Víš. Já nevím, tady není nikde vidět, ne, tady nebo se nic ne. Taky jsem se díval, jestli... No ale tady to má okna. Ze spodu... My jsme viděli tady, jak jsou dole ty rozbité okno, jak tam někdo chodí. Tam je klid. Tam je klid, že Jakube. Tak to nějak občíhnem pomalu a jistě, ne? Jo. A, wood wall, pozor. Co to laguje, kurva? Jako svině. Ten spacák je hozený tady u těch dveří, nějak divně. Nějaké si zabugované, ten stan. Nebuglí v těch dveřech, v těch vratech. No auto nic, to je zamklé. To ani vzít nejde. Mi řekni, jak se tam dostali. Když to tady je zadělané. To je woodwall, ale tady všechno, bacha jo. Co to? To jsou mnohé stěny tohle v těch oknech. Jo? Kurva, nějak se drpkáš tady. Hala. Hala. Jsem u vrtulníku. Okay. Ale nejde to stáhnout. To je asi nějaké zamklé. Ty vole, tady je rozhled. Díva, tady je hrozný výhled. Tady by se kempilo do piči. Ty vidíš úplně všady, jo. No jo, ale... Taky jsi na odstřel, je, nebo jsi tam je to tak, no. Nikdo tu není, člověče, je to tady čisté. Děkuji, pane. Vitamínky jsou důležité. Dá. Na správnou stolici. Ano. Jdem, tu mi říkal tchán, že měli tam v práci týpka, který když se vysral, tak si to v tom hovnu vždycky rýpal klackem. Zjišťoval, jestli je zdravý nebo ne, víš, a... Když si se vysral a chlapi mu to zebrali, to hovno, vole. Ty tam naháněl, vole, pohale. Vraťte mi to hovno, já se začnu zkontrolovat, jestli jsi zdravý, kurva. Mu zebrali hovno, ty vole. Tak to je epic. Tohle náhodou base, stavný jako bejska. Toto? No tady nahoře, to vypadá jak stěna z... No je to takové, no. Vlez se do toho nedá. Jo, tady někdo... Ooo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 
pojďte za mnou, pane. Ano, pojďte akorát to má vstup jenom z té tvojí strany, já to musím... Ano, být. Ano. Pojďte za mnou, pane, ano, pojďte si hrát. No, našel to je klasický vorák ze Stalkera, taky. Našel jsem Noctovizor. No do prdele. Noctovizor jsem našel. Kurva. To je startovní bejska zase? Neřekl bych. Rukavičky jsou tady, co tady mám? No. Máš tady dojemky náboje. Ne, nebo co to je za náboje? Ne, do M-ky tady nebylo nic. Jo, tady. No, 550, ano, ano. Rukavičky. Chlorové tablety, podívejme. Vitaminky, beru. Koš? Je tady lepší kudla, teď to vyměním. Ale. SVT 40 zásobní, no pojďte za mnou, pane. Pojďte. Ale. To je v hajzlu úplně. Moment, myslím, že to je druhá bejska už, vole, že? Co ty? To už je druhá bejsička, pane. Vaginu tam, ty vole. Vagina? No, vaginu, vole. No. Jsem tady udělal hezkou. Škola. Hodný chlapec. Hodný chlapec? Ale on tady má ještě zásobník do mloka. Je to tak nádhera. No, vem si něco z nesupresor, no. Supresorek. Tady se to nějak buguje, ty stoly, jo. Ale tady je háček ještě, beru. Jo. Ty pičo, tady to je. No? Piča... Tak jo? Já už jsem se lekl, že to běží on, bo. Tomu to asi raidli nebo něco, ne? Nebo proč tam nemá kurva dveře? Pokud. A tak třeba ještě je nedodělal, že jo? Že třeba ještě nevím. Tyba to nemá cenu ani běžím, vole, k traderovi, vole. No však ano. Vezmeme ještě ten obchod a... A já už k sobě stejně nic nedám, jako. Já už jsem taky komplet. Bagl druhý koupit akorát. Nemocnice. No, půjdem. Já mám troje tetraklíny. No si já taky, no. Dívej. Přibyla, když si dáš mapu, je tam nějaký oranžový trouhelníček. Tak kdyby někdo vykradl bejsku, nebo co to je, vole? Vidíš ho? On tam předtím nebyl. Co je, piče? Co jsi mi dal, ty prase? To by je nic. Aha. Přibyl tam nějaký ten? Jacobe. No, dej si taky. Jo. Vidím to, no, nevím, co to je, ten trouhelníček. A tam jsme byli, ale ne. Ne, nebyl, to je tam teďka až. Ne, ale tam jsme byli, říkám. Jo, tam jsme byli, ale ten trouhelník tam nebyl. No. Tady už jsou strany nalevo. Dobrý den. Mám tady náboje 7,62x51. Počkej, to je do toho DMRka, myslím. Jo. Jo. Tak vyhazuju. To je do toho DMRka. Jo, to je taková krabička. Dobrá. Či tady jsou jakési kasárny. Tady nikdo není. Není, no. Já se furt soustředím na něco. Jo, já to vidím. Ty prostě očekáváš nějakou zradu. Zrada lež v soboru. Hala. Schody dolů. No? Kurva, co tam je tma?
ty pičo. Tak to je ono. Máš baterku do nokťáku? Jo, mám. Jak se nokťák nasazuje? Elkem. Ale jestli jde až, když tam vlezeš. Tak chus. Nejde to. Jo, počkej, já ji tam nemám. Rozumím. Jo, tak já ji musím vyndat. Tady odsaď, dát jí sem. Nejde to. No, tak pojďme. Teď se bojím už, ty vole, slyším tu hudbu. Kde? Co se dá otevřít? Nedá, nevím. A tady jsou schody dolů, ale. Tady s kopem, vole. Počkej, já zkusím něco. Nejde, ty vole. Už ten nokťák nejde, vole. L-ko nebo N-ko? L. Ne, počkej, mám ještě nokťák, myslím, na zbraň, ne, jsem měl. Amo, to je velký. Pojď se mnou, já mám akorát 9. Vidíš. No, kde mám čím jet? Počkej, já to potřebuji udělat takhle. Potřebuji vzít toho mloka. Tak. Jo. Shit. No však to znám tady, to je ze hry, ze Stalkera. Aby tady tipci někde nešapili. Vidíš tady batůžek ještě ze Stalkera, vole. No jo, ale... Hehe. Dvaka mít. Co tady bude vůbec, vole? To nevím, vole. To jsem ze strany asi nejvíc, co tady narazíme. No to optiku si dám asi úplně do prdele. Tady jsou schody dolů ještě, tyjo. Jo, to je do další lokace, no. Kurva, Blue je tam ještě k tomu. Běž. Běž, ať můžeš první. No, ať mám světlo. Však tady má bys měl vylez ven potom, tady by měl být kontroler. No, no, tam to prolez. No, však tady gauzovka. Ty vole, to jsme ještě nějak jinak zase. Není tu něco, není tu nic. Ní. To je ta gauzovka na té kolejnici, no, nebo na čem to je. Já se chci vystřelit. Z tohoto? No. Ne, to je normálně ruční gauzovka, to je jenom jakože prototyp. No, počkej, buď tak, stojí tak, no asi to. Je škoda, že tady nemám nějakou fléru nebo něco, víš, co tady na svítí, jo. Ty jo, ano, to jsem vyhodil. To je mega pěkně, ale. Pěkná gauzovička, no. Tak tady něco prostě bude, no, až to bude asi plno hotové. Tady si asi kempnem. Na týden. Na provizorem? No. Jo, a tady jak se to, ty odlesky, že? To je psycho, že? Ty mě tady necháváš takhle jít přes ten open? Ty čekáš nějakou střelbu. Že jo? Jo. Tak zalezem na to první věžku, ne? Co tady je? Thank you.
co to je za militárky šílené tady? Kdyby na tom vysílal či nějaké pořádně naplnění, tak tam bude, tam si pán. Ne? Tam práská, jak čert. Jsem šílené. No, věžka je pootvírané, čoče. Mhm. Tady je to velice pěkné místo. Velice pěkné místo tady. Za chvíli prát, vole. Všechno je to pootvíraný, člověče. Věžky jsou prázdné. Kompletně všecky. Oj, tak já jsem našel místečko, kamaráde. Jo, tam je dobrá díra tady, no. No tak toto je topovka, no. Toto je hodně velká topovka. Ale všechno je to pootvíraný, to je divný. Hmm. Že i ta policajtka, vidíš, nebo ta... Myslím, že jsem viděl pohyb před tou policajtkou, před tou věží v té budově tý stalkrácký. Před... Jak máš věžku, před ní máš pytlák, pak máš ještě jednu budovu a tu další budovu před tím. Tak v tom jednou okně, co jsem tam jak jsou otevřený dveře na té budově a té továrničce. Nejdou pojitý. Ta továrna, jo? Tam viděl jsi pohyb? Myslím si, že jo, ale úplně jistý si myslím. Jsem zrovna zoomoval, víš. V té poslední věžce napravo, to je židla nebo hlava v tom druhém patře? Pravé okno. Počkej, vemu druhou sloupu. To je židla. Jo, ok. Dej tam, prosím tě, náměr. Kurva, taky jsem něco viděl. Levá věžka spodní, dole, tady. Levá věžka spodní, jo. Druhé okno, no, tam jsem něco viděl, u toho stolu, jak kdyby. 290. Zadní je 496. Jo, dík. Kurva, co to bylo, vole? To se mi to možná zdálo. Aj! Tak, to je jasné. Střelba? To jsi nebyl ty? Ne, to jsem nebyl, jo. To je přímo pod náma, to je? To není pod náma, to je... To je v té militárce. Ne, to bylo zprava jakoby od tebe. Ne, to nebylo ode mě, to bylo přede mnou. No, tak nějak. Přede mnou, pane, to bylo přede mnou. To je militárka. Jak je ta kontrolka hnedka, tam někde. Tady jsou týpci. Minimálně dva. Tak počkáme. Ne? Mhm. Kolik je to na, na tu kontrolku? Tam jsi říkal 300, že? 290. Na prison nebo na kontrolku? Na prison. Prison, to bude 300. Jo, týpek před prisonem. Před prisonem je týpek. Počkám, až se vyndají. Jo. To byl on, ten střílel. To byl on, fešák. Jde začepený. Ale kde viděl toho druhého, do prdele, ten byl asi na výšce. Je tam, je vevnitř, je vevnitř, je vevnitř. Dole v priznu je. OK. Jo, vidím ho, druhé patro. Zkusíme ho, Jacobe? Pojď. Nic, že? Je za zdí. Ne, není za zdí. Asi za zdí. Ne, není za zdí, asi vyšel dveře. Náměr byl dobrý, kurva. Jo, jo. Tak to nevím, co to bylo, vole. Ale já ho, to proletělo jak skrz něj, ty vole. Ano, obě dvě rany. Jacobe, hlídej si když tak levou stranu od priznu, jo? Jo, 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 jo. Děkuju, já se podívám na tu pravou. Pustý okna.
Jo, je na vrchu zas. Neko, neko. Neko, hňupa. Neko, neko. Dobře ty. Dali jsme ho. Oba dva jsme ho jebli. Nedávno. Nedávno dostal od nás obou. Ten dostal kurevskou bůdu teďka. jak se tam zastavil? Dva hity, vole. Já říkám, teď se zastavil, teď to vyjde. No a co ten druhý? Já myslím, že bude zavřený v těch kasárnách šedých, co jsou tady nalevo. Počkáme. Protože on čuměl zleva, z levého spodního rohu. Jakože za plyznem byl, čuměl zleva na ty kasárny. Takže počítám, že ten týpek na pravé straně nebude toho areálu. Nebo že by si tam jenom tak střílel z prdele do prázdna. No, znám takový lidi. No, jsou takový, že? Že. Ukáž, jak to střílí. Čtej se ani nepíše, kdo ho zabil, že? Nic, bo. Ne. Nevadí, no. Zabili jsme ho oba. Dostal hrozou bílu. Ten jo, no. Ten dostal hrozou bílu. Se hejbeš? Hejbeš se? Ne, nehybu. No, teď jenom jsem se otáčel. To seš ty teďko, že? Mhm. Já to tady mám otevřené, víš, zleva. Na mě. Co? Půjdem tam? Cítíš se na to? No, úplně si jako nejsem jistý. Počkej, já si opravím tlumič. Jo, mě se jde ten druhý, vole. Nejde, ty jo, škoda. Já to mám, ale petku myslím jednu. Klid, zatím je damage. Já bych ještě chvíli počkal. Asi jo, že? Počkej, já se trošku přemístím maličku. Ať tam nemám to otevřené, tak... Jo, to by šlo. Já mám pokrytou vlastně celou tu levou stranu, no. I ten prison. No, já se dělám napravo právě, no. Na kostku, na tu věžku, která jsem krásně vidí. Pravou stranu, no. Ty vole, se tady jebou ty texty, kdyby tam někdo chodil, vole. Jo. Ta zadní věžka, protože tam splývá ta branka, vole. Frajer se tady nalutil, říkal si, jak tady nikdo není. Ten tam vyhodil kuš, kámo. Na posteli je tam kuš. To je luk, se klidí. Nebo luk, nebo něco takového, no. Já bych chtěl ještě, já zkusím trošku přeskočit tady, za ty kameně, ať vidím teď na ty... Teď chodíš, jo. Teď chodím, no. Ať vidím trošku na ty šedé baráky, víš. Kurva, nevím. Co by, pod kotlem. Kurva. Co vidím celé letiště, ale typky nevidím, protože jsou moc daleko, no. Tak proto jsem tak chodil. No do prdele. Ale otevřeli se dveře všedem. Do prdele. Kasárně. Ale to... už předtím byly zavřený ty, co otevřený, takže nevím, kde. V první kasárně vlevo. To okay. Je to. Teď nevím, jako jestli mám halus, anebo byly otevřený, fakt nevím. A myslím si, že byly tam. Šedý. Jo. Ale nikdo nevyběh, jo? Mhm. Řekl bych, že týpek hledá, ale mě tady nemůže v životě najít. Kurva, se bojím, jestli na mě nedoletí někdo zleva, ty vole.
od toho letiště. Zleva a zprava. Teda pardon, zprava. A tak tady krásně vidíme na bord, co? Jestli je naproti. Hele, hele, díra. A hned jde tam ten týpek. Co je? Ach, Jacku, bebe, máme před sebou možná. Ser na to, už by střílel dál. Vodu nemám, kámo. Pojď do toho prismu, pojď. Jo. Jdem tam spolu. Kdyby tady byl zakempený, Dobré. Bacha na minu nebo něco. Hello, man. Chudák. Má nějakou pěknou optiku na tom. Na té bouchačce. Já se jdu napít. Tak nějakou pořádnou sniperu. Můžeme mu tady dát před vstupem. Jo, no, jenže já ji nemám, kam jak vzít, já nemám místo. No kurva, taky ne. Ale žrádlo berem od něho. Máš, bereš ho, pobereš ho to žrádlo? Budu muset nějak, no. Rýžu vyhodím a vezmu konzervu, protože ta rýža ti to moc nedá. Kurva, to je sniper post zase, do prdele. Tady vidíš úplně komplet celé vole letiště tady. Pod tím stromečkem, že tady to úplně... A koukaj, koukaj, to je zase pozícia toto. To je mega pozíčka tady, no. Typek na letišti, přesně na runway. Běží směr ten kulatý vysílač, jo. Je v kostce před vysílačem, to je, co je blíž k nám, co oni jsou dvě vedle sebe. Ok, vyndám rangefinder. Jo. Jo, je v té kostce blíž k nám. To je 700. Mhm, za chvíli ho uvidíme v těch vrchních oknech, počítám. Tady je zombík na poli, vole. Tam vzhledu je zomba. Jako 700. Před radarem je, jo, v té vrchní ano. Kostce. Jak jsou... 700, no 600 něco to je, no. No. 700. Prostě tam, jak vidíš to okno, té kostce, tak v té je, no. Bylo by špatné zakempit, no. Bylo by to špatné. Ty odpalovací rakety, ale tož... Čeká kasány pootvírané. Tam tě někdo smáhne z vrchu. Mm. Kotel zombíků je tady, no. To bylo to červené, žlutého uprostřed, to je taky nějaký špatný post. Počkej si mi zda, tady někdo běží k nám, do lesa. Na, to jsou zombi. Ten typek. A je před radarem jako, nebo on je v kostce, jako myslíš? On je v kostce, jak máš ty tři radary s tou červenou špičkou, tak tři vidíš... Tři radary, ty vole, jaký tři radary? Tož takové ty rádiové věže, nebo ty, jo. Ty červené. Jo. Tak je před něma jedna kostka, z kterého okno jde vidět až s tadyma. Tak tam jo, ty tři okna jsou tam, tři. No dobře, ale jedno není zakryté ničím, to volné okno, tak v tom je... Ano, pořádku. To je...
Tak neposuneme se kousek dál? Asi jo, asi jo. Asi lesem půjdem, no. A mám když tak ještě to DVL-ko, tyhle, to má dobrý scope. Jo? Tak jestli ho nepoužíváš, počkej, počkej. Ne, počkej, já si to vemu na něco jiného, tam se to vemu, když... Takže... Se mi tady něco kurva mihlo teďka, vole. No to byl asi zombik. Jak kdyby u těch hal plechových s těma modrýma vratama. A tam budu pozerat. Typek. Typek řadu. Jak jsou ty potvírova, ty půlkulaté. Je v předposledním. Půlkulaté. Ano. Za vrtulníkama vzadu. V předposledním, jo? Víc jako na levou stranu. V posledním je auto. V předposledním je teďka za rohem. Je za pravým rohem té zdi. Za levým. Už jde. Čumí, vidíš? Viděl jsi ho? Nevidím. Běží do posledního půlkulatého, k tomu autu. Běží teď u toho světlého auta. Jo, vidím. Očekaj, já zčeknu náměr. Dva jsou, druhej běží dál, doleva. Jeden je v hangáru a druhej běží dál. Je to vizakilák, pane. Je, no, je. Budu o chvíli čekovat. Čekuj ho. Podle mě jsou dva, jeden zůstal v hangáru, druhý běžel do toho půlkulatýho. Oni půjdou blíž. Já ti pak počekuju náměr. To by tak nebyli daleko od sebe. No tak, buď jsem měl nějaký bug, anebo ale prostě... Je předposledním, běží do třetího. Furt nemám náměr. Nebudeš mít náměr. Náměr je až u toho vrtulníku. 890. Takže k němu je to kila. Ale druhý běží, vidíš další. Vidím. První je. Jo. Tak buď o sobě neví, anebo... Uvidíme za chvilku. To jsou kámoši. Ale proč žlutý je po něm, kurva, hangár? Míří. Ne. Nejsou kámoši. Je to kilák, jo? Můžeš střílet, jestli chceš. Když se budou jebat mezi sebou. Já se taky nachystám. To jsou kámoši. Kurva, mi tam střelím do těch vrat, piče. Ne. Druhý běží z toho druhého. Vidím. Vidím, no. Počkáme se, až půjdou blíž, oni sem půjdou určitě. Jo. Když tak počekujeme ještě někde v okolí, jestli jsme tady někde něco. Jo, už běží aj ten druhý. Čekuj si první, já si budu toho druhýho, jo? U vrtulníku. Ty vrtule. Nebo co to tam je, no. Jo, okej, okay, mám ho. Druhý už vyšel. Jo. On po něm čumí, kámo. To už bys střílel do prdele, ne, přece? Ale on vůbec neví. Neví, jo, no. On zaleze do kasárny. Pojď zaleze. Aha. Až půjde ten druhý, tak já vystřelím. Druhý jde na kontrolku. Tak ho hlídej. Jo, hlídám si ho. Nevidím ho. Hlídej si to v té kasárně. Jo, ten půjde na kontrolku. Nevidím ho, je přesně za ní. Je v druhé. Já čekuj si toho na kontrolce, já si ho čekuju. No. Počkej, já si to změřím. Kontrolka je 890, nebo kolik byla? 800 pade, dobré. Tak jo.
Kdyby něco, tak ti řeknu. Zas budem střílet dva. Je tam, no, pičus. Vybíhá z kontrolky, jde dopředu. Jde do té... Ne, teď jde... Pardon, je v kontrolce. Šel předním vchodem. Ten druhý je Falkovým. Vybíhá z kontrolky, čumí. Jde k runway. Piča nad něho. Běžel mi v přímce, vole. Běží zpátky. Jsi směl počkat. Jo. No zalez někde, hňupe. Kurva, já jsem vystřelil do toho. Do kameň, ano. Jo, do piči. Ten tam stál, ten by jí dostal, to ti říkám. Je v kontrolce zavřený. Ten druhý běží do kontrolky, jo? Taky jo. Vypadá to, že jo. Jo, já si někde zapíku. Koukej na kontrolku, když si kabina vystrkoval růžky, šmejt. Dobrý, tak to si na ně počkáme, teď nebudeme stílet chvíli, necháme bejt. Jo. Oni vystrčí růžky. Kolik je? 850, říkal. Zadek 860. To zadní část. Bez naví, vůbec nečumivají na tuhle stranu, vole. Neví. Ne, on se dívá, vole, někde doprava nebo doleva od nás. Což je divný, teda. To štlumíš, neslyšíš přesně, s kam letěl. A tak oni vylezou i tady. Však tam je díra do toho vrchního patra. Už je nahoře, čumí sem. Čumil jsem, jo. Rovno. Jo. Vrchní patro. Vidím ho. Vpravo. Ano. To lůčí. Ale čumil jsem, lůk nečumil. Tak on půjde na vrch. Jo, je na vrchu, je na schodech. Kurva, to se třepe, ty pičo. Byl na schodech, jo. Šel dolů, podle. Je dole, no. To jsou akce. Konečně. Je na schodech, čumí sem. Nemůžu. Jsi zadýchaný jak chuj. Měl to už kvírou. Ser na něj, počkej, v klidu. Ser na něj, po nás ví, podle mě. Nepřipadlo mi to. Co ten druhý, vole? No právě. Ten čumí, kurva, kde je? Ten jde z kontrolky jeden pryč. Nalevo je. Běží, oba dva běží. Oba dva. Takže neví. Necháme doběhnout. Jo. Oni budou. Cože? To je nejlepší, kdyby něco lootili. Kdyby je člověk u toho jebl. Baráky jsou 550 zhruba. Ty přední je tady. Pětistovka. No už jde po něm zombík, no, tak až bude někde jebat, tak já ho jebnu. Debilové, oni se ani nezavřeli. Piča. Tlumíš je v ripu, kámo. Tak to není dobrý. Tak to val ty.
Já už si přepnu na DMR-ko. Počkej. Vybíhaj. Dám ti tlumič. Pohodě, pohodě. Mám si ho, je na zemi. Dík. Kam běželi? Doprava. Ale nevím, kde přesně. Asi do té první veliké kasárny. Hnedka u toho velká, ale nejsou si jistý. OK. A myslím si, že jo. Co se mi mihlo tady dole u plotku, kurva. To je píče, nevím. Já hlídám kasárny, tak když tak koukej kolem. Nevím, co to bylo, vole, tady jak je ten veliký hankár lezavý, tak u toho plotka, kdyby něco přebíhalo. Se mi asi zdálo. Co se tady bugujou ty stožáry. Tak ty týpci jsou teďko zesraný, vole, v první kasárně. Asi jo. Však oni jde daleko, dál neutekli, ne? Trefil jsi ho? Já nevím. Já taky nevím. Já myslím, že ne. Já myslím, že taky ne. Jak jsem vystřelil, já, že to tam spadlo desi na zem. Sedím na ty okna boční, jo, jestli tam někde neuvidím chodit v místnosti, ale vypadá to, že ne. Oni jsou na začátku, no. Oni jsou toho dalšího vchodu. Já jsem se teďka do okolí chvíl. Jo. Doufám, že se tam týpci odlogli, ty vole. Byl jako nasranej. Co to bylo? Jo, vidím ho. Čumí v tom malým okýnku, je. Tak zalez, ať nás nevidí. Další mu tam běží. To je ten jeho kámoš. Kámoš chodí tady v kasárnách dole. Jo. Dobré, čumím na to okno, jo? Jo, čum na okno a budu čekovat kasárnu. Jo. Toho kámoša? Jo, čumí. Je dole? Jo. Chvilku čuměl, přebíhá. Asi jo, jde za ním. Jo, běží. Jde běží, za ním, běží. Ten, oni půjdou sem snad, ty kokoti, vole. Ať jdou.
Píče, jedny, dvě, ale... Takže je to tak 400. Kurva, kam jdou? Oni snad jdou na ten vysílač, vole, za náma, ne? Dobra. Jsou u plotu. Já vím. Ty vole, co se stalo? Jebou se tam. Hledou díru, blbci. Piče, to jsem nechtěl. Já piču textura. Vidíš ty týpky, jak běží, vole, v té textuře? Vidím to, no. Nemůžou najít díru, blbci, víš? Tlumič, piči. Tak se musíme přemístit. Já bych to tak nehrotil. Kurva, škoda, vole. O sekundu dřív a měl bych ho. Však to by ten tlumič taky tak chvíli dojde. Dobrý. Jo? Chceš flašu ještě? Ne, já mám ještě svoju jednu. Jsi měl říct, že budeš střílet, já jsem taky mohl vystřelet, ale čekal jsem. Oni půjdu asi předním vchodem, že, no. Že tady ten zadní vchod je jenom tady ten malý, myslím. Jo, psi, prdele. Nic, já budu jebat MP5-kou, no. Do těch mám náboju dost. A kdybychom měli to 40 lobalev, tak bych ti dal ještě ten QWERTY, vole. Ten s tlumičem snipa. Nemáme 40 lobalev. Co to tam i nedoletí, vole. Co to někdo tady vole střílá do kameňa, vole? Běží. Kam? Kasárna. Jedna kasárna minul, běží. Teď je za kasárnu, běží dál. Počkej, za jakou kasárnu? Teď je za třetí v druhý řadě. Běží dál, jo. Kramvej. Kde je ten druhý? Kde je ten druhý typek? Nevím. To zůstal nebo co? To je prdelí, že? Sranej. Kurva, rabí si, debile. Je, v těch půlku latý. Já myslím, že nás bejtí a že ten druhý nás má hledat. Mám prázdnou texturku u toho baráku, jak běželi, po té prázdné textuře. Teď jsou úplně na rohu, jenom gany vidím. Jo, vidím je. Takže to byl úplně jiný týpek. Já myslím, že týpek na nás čuměl, čověče. To je 300, že tam dole, ne? O kolik to bylo? No stojí úplně u té věžky dole zelené, jeden. Vezmi naměřenou zbraní. Vidíš, jo? Je v keříčku. No, ta byla pěkná. Upil. Co? Upil, ne? Určitě. Běžel zpátky do hangáru. To je kokotská textura, ty vole. Na kolik máš náměr? Na 300? Jo.
Uh-huh. Cože, nekoupil? Co to je za dementy, vole? Čtyři botí, kurva. Počkej si. Já radši střílet nebudu. Čo stojí a kreténi úplně, vole? Já je nevidím. Já je vidím. Mám strom. Ale nebudu střílet nahlas. Skála do píči. Já mám tady přímo za tím smrčkem, vole. Kdybych chtěl, tak ho zabiju, ale... No. Já ho vidím. Jde tam hnedka u baráku chodí, pravá, levá. No, ty vole, to bylo přímo do palice. Koupil? Ne, nekoupil. Toho to proletělo. No, tak ty vole. A ten druhý je kde? Je tam nebo tam není? Nevidím ho. Ale ten jeden musel koupit, ty vole, mi neříkej. Možná to tady nějak buguje, ty textury. Tady u té věžky musel koupit, ty vole. Hmm. Musel. To sežral, vole, keř, ne? No, tak to snad ne, ty vole. Nevidím je. Že to tam do nich vysypu a bude. Čekaj, no vidím, já když se budu dělat přes to černé. V té optice. Ne. Já vidím to taky. My jsou někde za ten, za to vzděl hned. Namáčklý. A někde se možná i přemístil. Tady se to nedá někde podlet, tak oni to musí oběhnout. Mají blbý hoši. Hm? To mají blbý hoši. Hm. Tere, ty vole, tady musel koupit, ty vole, u té věžky, ty vole. Hm, to bylo přímo do palice, no. Ale krev nic nebylo. Jo, jsou ve vysílaču. V tom rezavém, čumí tam ve dveřách. Čumí sem, čumí přímo sem, dávej si bacha. Jo, vidíš jo, v tom rezavém? Jo, vidím. Je tam jeden. To bude kolik, to je tak 400, že? Kurva mě, spíše na to koupíme, vole. Jo, to je 501 celých. Na celých 500. By mě zajímalo, ty co dělají. Mhm, buď nemají kvéry na to, aby nás stíle. On čím si míří, ale... Asi nemá takovou optiku, no. Je dole. Ten bílý. V tom radaru, jo? Jo, dole v radaru. První poschodí. Jak jsou ty vymleté dveře. Jo. Je vpravo za těma dveřama. Pod těma dveřma nahoře, jo? Jeden chodí na vrchu, jeden chodí na vrchu, jeden je dole. Jo. Ten dole... Přesně tam, kde... No, ten dole má bílou texturu, ten borec, a ten na vrchu je barevný. Jo. Byl černý, já ho viděl. Uh-huh. Nějaké týpek běží, týpek běží vzadu v kasárnách. Je tam, má baťoch v ruce. Jo, vidím ho. Tak, moment.
Počkáme si na něj. Počkej se, až půjde před tou třetí, je zavřená, třeba se tam zastaví, bude si myslet, že tam někdo je. Kolik to je? To je 800 nebo 900, změříš tam, mi to? Tam, já ti to změřím, však já stejně mám tlumič. Už se na tom pracuje. Kilák, dej si kilák. No kurva, ty tam stál do prdele. To tam ani nedoletělo. Kilák nic? Ne. Jsou tam dva. Zavřeli se tam. Nebo jí koupil a nebylo to jenom vidět v animaci, jako no. Nevím, já jsem zrovna přehazoval zbraně. Já si dám 900. Jsou tam dva. Dobře, teda. Akce, nahráváme. Ano. Výborně. Kamera je online. Kamera jede online, klapka akce, jedeme. Víš co, já si udělám tlumič do prdele z té vody, ne? No to seru, ale... Hele, já mám prázdnou pet flašku, tak ti dám a dám ti její pásku, na? Šup. Furt lepší jak to. A udělej si, když tak ještě jednu klidně, udělej si dva tlumiče. Já mám ještě jako vodu v tom. No tak si jinak vodu budem potřebovat, že jo, takže. Jo. Kýpci vůbec nevěděli, odkud to šlo, ale tyjo, škoda. Já jsem měl mít 900, ne 1000. Podle mě letělo nad něj. Já jsem mířil. Počkej, mě už hodil jednu petku tady na tundru. Tak já si dám ještě tu druhou. Tak najdem tam petku někde, že jo. Jako já tady pití mám, takže v pohodě, jako já jsem jako ready. Počkej, já tady hodím jednou, nalekni se. 900. Ne. To je litr, kámo. Když dáš 900, tak ti to letí tak půl metra po ten záměrný kříž. Tam na tom objektu. Jo. To je tak litr. Když tak očekuj zbytek letiště, zde nikdo není, já budu koukat na ně. Zombie jo, tu čumí týpek z okna, a ten vůbec neví. Je tam v okně? Už ne. Piča, počkej. Protože to je potvěra, oni zdrhli, ne? Ne. Však mají otevřené. Jo, on otevřel, je tam, on neví. On chodí, já počkám, až se zastaví. On si myslí, že je to někde naproti, víš? Mhm. Z kasárny. Je to možná. Určitě. Druhé... Letělo do střížky. Já vím, no. Chyba. Jsi neměl střílet, měl si říct, že bude střílet, abych střílel taky. Jsem trošku nadměřil. Takže na kříž, jo? Dobrá. Liter podle mě, podle mě druhý je v druhý, jo? Přeběhnul do tý druhý, vpravo. Jo. Od tý, kde je. Uh-huh. Čumí, ne? Neměl si děsit, ty. Nečumí. Píče, to už je daleko ten kiláček, tam už se nedělám nevadí. Chyby, jo? Tam už se nedělám nevadí. Chyby. Nevadí. Já potřebuji něco s tlumičem, ten na hovno, vole. Čekuj to tam, prosím tě, já si přehodím z optiky na tu snafu. Jo. Protože na ta snafu... Má... On má větší ráži, že jo? Hmm. Otvírá. Kurva. Otvírá čumy. Hýbe se. Kurva, to bylo těsné, vole. Protože dlouho to letělo, vole. Dlouho. Mám dva náboje ještě z toho lobale. Okay. Tak ho musím trefit teďko už. Ne, teď nebudu střílet. Teď ne, teď to nemá význam.
Co ten kámoš, kde je, ty vole, nevidím ho. Je tam vevnitř, podle mě, jsou tam oba dva. Čekaj, já jsem se díval zase tundra, že to má větší optiku, víš. Teď je ve okně. Jo, vidím ho. Střílet. Kam to letělo? Jsou tam oba dva? Nevím, já jsem si přihazoval zbroj. Teď čumí levý okno. Jo. Pičo, kde to bylo, vole? Kupil! Hovno. Jo, je tam červená krev v levém okně. Ty si až prdel, vole. Pičo, je, už to vidím, je. Ty pičo, dostal, vole. Jo, už to vidím, vole. Co mi to tam načetlo teďko? Že ty? Rovný kiláček, no. Ale já mám slabou optiku, ty vole, tam vidím fakt hovna, tam vidím tak piče půl centiákové okno, vole, malé hrozně. Ten je v prdeli, vole, ten je vankáč, ten typek. Máme ještě druhej. No ale v tundře to nevidím, ten flek. Šmizel. Už tam běžká zas. Tundra jenom na 800, vole, si mi dělám hovno. Tak ten je úplně rozbitej, ty vole, ten typ. Je, ten je vůbec ne, ten vůbec neví, co se děje. Na poslední ránu. Trumí zničený, tak si dám ještě ten zase. Já půjdu asi něco polutit, Jacobe. Teď tam líd dolů, jo, teďko? Ale jo. Nebyl sám, teď byly dva. Tak dí, no. Ale víš, že to musíš obejít až přes to letadlo, vlevo? No vlastně, to je ten posraný plot, že? Mhm. No tak to na to seru, vole. Proč budu střílet bez lůžka? Tak ve finále prostoru, abychom se přesunuli, tady máme dost, takže... Tak maximálně půjdeme tam, kde jsou oni, že? Jestli skapaj ten druhý. Ale ještě tam lítá jeden. Jo, je tam. Já vím, že tam je, ale nevím, teď je otázka, jestli ten jeden je dead, jestli jsi mu dal fakt headku. To právě nevím. Já myslím, že na tu vzdálenost... Otvírá. Běží, je sám. Buď se léčí ten chuj, vole, nebo nevím. Jde pryč. Možná to vypadá, že týpek, vole, dal kožu, vole. Je zálkem. A nechal tam i ten batoh, ty vole. A on možná totiž bude čekat, že ho někdo bude lootit, víš, jakože bude pryč a... Otázka, jestli za tím elkem je ten osnáč, vole, protože teď nevidíme, jestli přeskakuje zeď. Je tam osnáč. Je, že? Tak on je tam jenom schovaný. Tak já čekuju elko, když tak čekuj ten... Čekuj tu kasárnu. Jo. Malou optiku mám, kurva. Malou optičnu mám, pane. Asi tam zkusím hodit huntinga, nic on tam nejde. Jo. Jo, vykukuje zleva týpek. Za tím elkem. Okay. Já už nebudu střílet, necháme ho když tak dojít. Jo. Čumí, jo. On čumí asi na ten vstup, že? No jo, čumí, jo. Na to letiště se dají z druhé strany, zprava. Já bych vystřelil, ale já se bojím ho kolo... Ty vole, pod nohy mu to padlo, kurva. Tam si trošku nadměř, tam je to už trošku dál. Jo, teď já jsem nadměřoval. Hlídáš tu kasárnu? Jo. Yep. Okej. Kamaráde, tak ty mají traumata.
ti říkám teďko. On je tuhý ten borec. Já si myslím, no. Jsi mu dal headku, hustý jako. Asi jo, protože tam nic ničeho nešlo vidět, no. A nebo se fakt léčí a uvidíme, no. A to by ho tam nechal dobře, no. No, třeba bait. Z té pozice, kde je tam na něho nevidí, když čumí na nás, jde si doleva. To má celé pak by slyšel by kroky, že jo? Hmm. Nebo týpek se tam léčí a stojí tam skvérem v ruce, víš co? To je taky možné, no. Tam leží, víš co? Já jsem to taky tak dělal. To ti nic jiného nezbývá, když máš červený životy. No, to je pravda. Už to, že jsme se trefili, ty vole. Dobře, jako, dobře. Akorát jsme byli zase moc ukvapený. Greedy po killu. I když to by se to povedlo nějakým zázračným způsobem. Já jsem tam ale na nich střílel taky, je zajímavý. Škoda, jako. To je první rány, kurva. Tak co, týpečku ze strany za Elkovým? Koukneš občas, když taky vedle, já vidím i na tu kasárnu, i na to, když tak. Jo, já se dívám taky, no, mrknu to, co to je. Hangáry jsou prázdné. Zombíci čurou. A tak to byl viděl někdo i třeba z kasárny, kdyby to byl. No, možná ne. Možná ne, že? Je to nějak vytočené. Týpek v ATCčku je, podle mě. Jo, je tam. Nahoře v okno. Vpravo. Kolik je ATCčko? Změříme ho, dáme ho. Pojď. Pravý okno nahoře. Jo, je tam, úplně v rožku, v pravém rožku. Tam to bylo nějak 600... 859 mi to ukazuje. 850, tak 800 dáme. Jdem? Čumí furt? Jo, čumí, pojď. Tak jdem. Piča nad něho, pod něho. Že tam mám hrozně malou optiku, vole. Jo, koupil. Dostal. Koupil, pěknou koupil. To nebude ten okam, už to bude někdo druhý. Jo, určitě. Týpek čumí vzadu. Střílel. Má tunduru nebo co to má? Míří sem ten týpek druhej. Oj. To nemá ani vole, tlumíš to na to sere, vole. Kurva, kde je, vole? Kde ho máš, vole? To střílí... Ve okně a vzadu. Jo. Ojojoj, přesun. Pojď za mnou. Action. Nice. Piča. Dobře. Počkej, já zkusím. Vydrž. Piče, dal mě, kámo. Co to bylo? Zásobník jsem vyhodil. Týpci vedle v hangáru.
Ale on. Jo. Běžel tam teďko zombík za ním. Vidím. Další fulko. Dobré. Asi tady chvilku popočkám, no. Třeba půjdovaj sem, no. Co je jenom jeden, ne? Jeden. Jo. Běží tady. S Alicí? Ne, to byl zombík. Teď se zavřel v kasárně, s Alicí běžel zomboň. Aha. Kolik to může být metrů? 200? Max. Už asi půjde. Vám. Někdo pojďme taky střílí. Ne, to je za kopce, ne. Do piče, co to bylo? To je z toho kopce, kam, ale žiju, žiju. Pak se zopatroníš. Piče, to, co to bylo, vole, ta vypínačka, ty vole. Máš ten lockpick? Jo. Tak to tady zamknem, pojď. Já se laguju, skáču přes tu hlavu, vole. No, zamkni to a se jdu ošetřit. Ještě to vydám dobrou ránu, vole. Na to borca bys mohl pořešit to, co teďka poběží. Ten sniper, ten nic, ten se asi napojí. Co to je? On, to je já on, ne. To je on, on jde po zombíkách. Počkej si na schodek, tam ho vykropíš úplně v pohodě. Já jsem to zamknul teďko. Okej. Okay. Co to má za mrtku, pionu, jako si, vole. Já budu dělat, že žeru a hlídej dveře, jo? Ty jsou zamčený. No, tak on to může lockpickem otevřít, že jo. A poprvní střílel potom. Tady je dobrý kemp, tady za těma dveřama, že jo. Aha, když tam zalezeš a zavřeš se, přesně tak. No tady jde na mě vidět z toho posraného prismu. No tak já si lehnu sem na zem, ať ho vidíme oba dva. Zaraz. Co říkáš? Může bejt. No. Mě bacha na kolizí zbraně. V tom rohu. Do čeho mě trefil? Píče do toho, on mě trefil do toho Remingtona, vole, nějak divně. Mhm. Zajímavé, že po něm vůbec nestřílí. Abych dělal, že tu nejsme. Jo, asi tak. Jakou slyšíš jeda na schody, tak řekni. No jasně. Či co tam dělá, kurva? Psychopat. Nějaký nafulený hovado. Je, no. Jsem byl já. Čo, mě snad vedl někde v kasárně, vole. Č-
Konečně tady vymlátil celé letiště. Tak. Ticho. To bylo, jak kdyby byl vedle mě, víš, teďko. Jo. Přeházoval si zbraň. Mhm. Uh-huh. Ten sem nepůjde. Já myslím, že ne, no. Bacha, je tady někde. I těma kasárnama. A ten sniper je tady taky někde. Tady vlevo se mi zdálo. Takovou bejtovačku. Toto je zamklé teda, jo? Jo. Ten, on je ten kripl v lese někde. Tak majzla, Jacoba. A určitě ne, není zas tak daleko. To není, to byly hlasitý rány. Prismo, jsou tam zombíci, buglí. Ten střelec. Oj, po kom? U mě. OK. Upazuješ se? No. Ne. On je v lese, že? Na kopečku někde. Jo. Hmm. Po mě střílí taky teď. On z video odvá ten kripl. Jak tě může vidět? On je tady, v tom rohu, Jacobe, tady. Tady jak je ten kopec před náma. Tam je na tom kopci, no. Bacha, on nás viděl oba dva. Ten druhý tam už vole v prizi, no. To je hrozně slyšet, ne. No. To je tady zleva. Hmm, některé ty zbroje jsou bugle, že to slyšíš hnedka vedle sebe. Korty modované. Bacha. No tak. Zabírám, ať je to nutí se přemístit. Mě radši vyskočil okno a zdrhl s tady má vole. Já slyšel jenom takový to lupnutí jako výstřelu, ale... Mhm. Počkejme, já se přemístím. Kde jsi na vrchu? Jo, ležím. Tak majzla. Já ti říkám, že v tom lese není, ten je někde blíž. Možná to je. Ty pičo. Po kom? Po mně ne. Po mně ne. Pičo, co to je, kurva? To je to druhý, vole. To je v té věžce, ti říkám. Ne. Jo. Hmm. Znal, to šlo nebo... přímo z té věžky. Nešlo, Jacobe, nešlo. Jste velké šedané. Tu vidím na dva. Tady co je před námi? Však ano, to je na 12. Tyvo, to je z té věžky, neříkám. To je z militárky. No. Z rohu militárky. Věžka je čistá. Jo, běží tam zombíci, jo. Právě. Mhm. Vidíš, on je tady za plotkem hnedka někde. To běháš ty? Jo.
Já se rychle dívám. Domík ten skáče přes plotek. Ale v priznu na to ty. Je to možné. Já se dívám, kdybych se ještě mohl podívat na něho, na toho krypla. Vidím ho, je v lese. Okay. Co to je? Zombík někdo běží do lesa? Jsem, ležím. Do psi prdele. Ale nejsem mrtvý. Vidím to, no. Lumičem tě vyndal někdo. No to je z toho lesa. Kurva, že jsem nevyštělil, no prdele. Pojďme níž o pár pater, ne? Čože, Kube? Dobrý, ale neudělal mi nic. Už maximálně s drnem starým, ano. Však tady to má víc vchodů. Kam mě trefil, ty vole? Dobře potahala plejtka. Otázka, jestli to tady už někdo nečekuje. Přihazují zbraně? Oni jsou dva nebo tři, to je tým. Oni po sobě vůbec nejdou. Jako myslíš, že tohle je bejtovačka, jo, to střílení? No, jako tak, oni střílejí jenom zombíky. Se mi zdá. A? Co? By mohla být zábava, vlci. To jo. Hlídám dveře. Tím líp. Dolu. Jsem, kde jsou. Jsou asi daleko. Ale. Už to jde asi po ní, ne? Atmoška. Je dobrá. Nechodí sem někdo? Hello? Ty někdo chodí, vole. Neslyším nic, ale že by tu chodil. Hle, já se musím jít vychcat, David. Běž. Otaháš to? Zkusím to, tím slagem. Musíš. Tak počkej, já ti vyhodím AKčko, pojď sem. Na tu chvíli. To prdele, moc tam nemáš nabuju. Ne, opatrně. Jdu, hned jsem zpět. Jo.
jsem zpět. Někdo tady je, že klube, pojď. Děkuju. Já jsem tady něco slyšel, kurva chodí. A tak? Pojďme, kdyby k sobě, no. Ať je větší ta sranda. Já to dojel na peru a ty mu můžeš dodělat. No. Budem tomu věřit. My se to nenaprali jenom do dveří, vole. Což si mě ten granát nechal, že bude tam pašť. Přesně tak. Kýšavé, no. Mám tu dýmový granát maximálně tak. A smoke. Smoke mám taky, tyhle. Hmm. Dva dokonce. Tož když by sem šel, že bysme to zasmoukovali? Třeba, no nevím, no. Kurva, zrovna když mám tu kartičku, vole, do toho bunkru. Že? Že jsme sem lezli do piči. Hmm. To vypadalo tak clear. Hmm. Wow. Tady mám boty, kurva. Ty tady kožuchlu střílničí zbraní, vole. No, jsou nafulený ty prasata. Škoda, že to nepíše, že někdo někoho vypl. No tak ono to má svý, že jo, do sebe. Hmm. Aha, slyšíš? Jsem já? Aha. To není po nás. To tady to není prostě, po nás. Ne, to tady jenom prostě tak random lupe. Co je nejhorší, že... Ticho? Cože? Je... je tam nějaký vstup kurva do něčeho? Netuším. Co to je, vole? To je nějaká bejtovačka určitě jenom. Admin bude zprávy dělat, ne? Víš co? Hm? Jo, jo. Pojďme dolů. Já mám tu kartu, ty vole. Půjdem pomaličku dolů. No, otevři. Okej. Okay. Mrknem tady přes okýnko. Počkej, nehybej se. Přes okýnko. Čo, proč se tak buduje, vole? To nikdy nedělá, vole. Je to cool. Ti říkám, že to je čisté, vole. Jsou grýry pobíjí, oni poletěli bez tak dál.
Tady to furt po nás pozavírá, ne? Tady hned... Počkej, počkej, tady zomba agruje. Hnedka za plotkem, ale jinak je to v sajtu. Určitě. Kam máme jít? No, tam... Tak jdem, no. Risknem to. Jdem. Počkej, kurva, kde se... Jo, tady mám, ne? No a tady musíš, tady počkej. No tady je zrovna, ne, tady ne. Asi ten druhý. Vylezem přímo u té věžky, jako počkej, kde seš, kde seš, kde seš, kde seš. Aha. Tady je přímo ta věžka. Tady. Co? Jdem? Run, Forester, run? Asi jo. Takže hned a doprava, jo? Mhm. Tady ven a doprava a ven. Tak běž. OK. Zatím je to dobré. Tady je díra, tady už je díra. Já vím. Yes. Zombie, kurva, jsou lag do píči. Další, ty vole. Jo, to zapichneme. Ty běží vedle mě, ty vole. To pořeším to, bere to, že to. A nebo do vody, jo. Jsi za mnou, ready? Mhm. Okej. Cože? Kurva, co to je? Počkej, počkej. Tamhle nahoře nějaký ten. Vidím. Je tam nějaký kripl, bo. Tam nemůžu tam vylézt, bo. Už. Oj. No. A já jsem asi v ripu. Mhm. Tam se nic tady má dostat nedá, že Jakube. Tady jsou stany. Vidím. Tam se asi leze z druhé strany, ne? Ne, tady hele možná, jo, tady hele, už. Pojď za mnou. Jo. Ty kokos. Je tam něco? Ne. To je textura. Kurva, co to je, vole? Ty jo, vypadá to dobře, ale. To jo. Tady je po zemi nějaké, ty vole. Kde? Tady vedle mě. Nebo se to jenom dá prolézt, nevím. A? Kde? Tož toto. Těň. Jo. Jdem se pojď. Oj.
No, to je ono, vole. No? Mhm, to je ono. Opatrně, opatrně na miny. Pičo, co to je, vole? Jo, to je ta stežka, no. Piču, vole. Počkej, já se podívám, jestli nemám baterku. Ne, ale mám night vision na zbraň, no, ale teď je hovno platný. Já mám night vision na očích, já vidím. Tak to tam proluč, tam nikdo nebude, když máš klíč jenom ty. No, to těžko říct. To tam já nebude. Já tady nechci být sám, ty vole. To tam nebude tak hlíké. Jsem posraný, kurva. Piče. Tak uděláme tu louč, ne, vole, venku. Co? Já jdu dolů ještě. Já se bojím. Tady je to hrozně creepy a ještě do toho ta hudba, ty vole. Hmm. Tak třeba najdeš Night Vision, pak mě to zase doneseš. Tady jsou nějaký dveře, vole, já to nechci otvírat vůbec. A že ty jsi kousek, ty jsi 20 metrů pode mnou. To je jedno. Tady se dá jít ještě. Níž, ty vole, vole. Ale zatím jsem nenašel ani hovno, jako jo. Aha. Jo, kámo, našel jsem konzervu. Mhm. Tak to je epic. Tak vidíš, že něco tam bylo. Něco tam bylo. Ček to začalo pištět, že ty vole. Kurva, otvírají se mi tady dveře, já se poseru. To do dalšího patra dolů, do piče. Já tam nechci, vole. Mám infarkt, vole, mě baš mít na svědomí. Však jsi 20 metrů ode mě, to je v pohodě. Jo, jo, jo. Už jdeš dál, no. I krávo. Já jdu na světlo. No. No tady to bylo chvíli zelené od tebe, ale... Jo. Tady to vede ještě níč, kámo. Hmm. Nebudu hlídat ten vstup, víš? Já myslím, že si to NVGčko našel, ty vole. Čekaj, já jsem to vyhodil. Jaj. Ty vole, tady to vede zase dolů ještě. Oh my god. Oh my god. Jakože jak jsi daleko? 30. Já jsem v takovém místě, kde to není ani tmavé, ani toto. Ale mě já už se nedostanu ven, si myslím, jako. Proč? No, že nevím, vole, kde jsem vůbec. V těch bunkrech by mohl být nějaký loot.
Tady hned tak nikdo nebude, si myslím. Ty vole, tady něco kouří, kámo, do vrchu. To je super. Pičený tady drop? Strašně vysoko tady něco kouří. Piče, by tady nebyl drop, ty vole. V těch... Jacobe, tady je gear v těch bunkrech malých, vole. Jo? Aha. Ale zatím jenom jak kdyby hadry. Aj. Světlo, ty vole, hurá. Ček vylez ven, pojď se podívat, píče, to je smrad jak piča veliký, jo. Vydrž? Jo. Mám pro tebe, když tak ty... Tady, dívej za sebe. Není to drop, ty vole? 7,62. Jo, je to drop, no. Hovno. Je to drop, no. Tak počkej, vole. Si nabiju to SVTčko, vidíš, pane. Čekám, nic nedělám. Aha, to nemá zásobník, tak jo. Tam jsou jenom hadry v těch bunkrech. What the fuck? No to je na kartu, ne vole? Ne, už to mám venku. MK, však to je vybrané. Pič optika je tady, vem, beru. Tady nějaká pěkná přilba. Kiver, beru. Vem si tu druhou. Já mám helmu. Vem si PUčko, ne? Mhm, už to tam mám. Semínka, je tady nějaká M16. Nechceš to... No tak si ji vem, jestli chceš, tady je zásobník do ní. Mhm, a náboje mám taky. Někde jsem... Ty vole, tam je 40-kový zásobák. Pecka. Já mám auga, jsem našel, ty vole. No vidíš. Čo to dupe, vole. Nemáš baterku? Do čeho? Mám, a? Ale ještě pode mnou. To je do Red Data. Tak v tom případě já potřebuji něco vyhodit a vyhodím tohle. Ty to NVGčko a podívat se dolů? Není potřeba. To je zajímavý. Je. Zajímavý to je, no. Na tom, co je v tom vrchním bunkru? Asi hovno, že? Nevím. Chceš si tam juknout, tak pojď? Ne, tady já počítám, že tu nějací kretani doletí, víš? Tak to tady lootneme a jdeme do hajzlu teda? Kámo, tady je 150-kový bagl, vole. No, to je slušný. Chceš jít ještě do toho bunkra na vrchu? Nevím jestli na vrchu, ale projdu tadyhle ty bunkry ještě. Tam jsem byl všem. Jo? Mhm. Jenom hadry, vesty, kraviny v podstatě. A v tom pytlovém jsi byl? Že tam jsme byli spolu, ne? No to je jiný pytlový tenhle. Ojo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 j
Na co jede?
308 nebo 762, ale to nevím, co to bude, tak počkej. Já ti vyhodím tadyhle to DMR-ko, tu MK14, jestli chceš. Kurva. Byl krasavisu z minulého života. The Sink. Tak to je v hajzlu. Bože mě, Baťohu. To jako začíná noc? To nevím, ale... Jdeme do prdele teda, či? Ne, 4 hodiny ráno. Na tu dubu? Mhm. Tady je další pytlák. Tady jsme byli, nebyli, ne? Právě ne. To je mrtvej. Byl podle mě vlevo v tom bunkru někde. To jsou bunkry. Zdechnu taky. Mrtý jeden, vole, skurmený. Píče, co tam dělá ten pičus, vole. Já jsem se na to nevysral, neběžel jsem na kurva. Čekaj, čekaj. A já vůbec jsem ho neviděl jako ani, takže já slyšel jenom palbu, takže... No má, tlumíš ten kokot. Takovou hezkou postavičku už jsem měl. Čo, krvácí mě hajzl, vole. Kam, on to tam hlídal asi už nějakou dobu. Ty piče, jenom prostě pleskačka z někam a vůbec nevím. Byl jsem za bunkrem schovaný. Kudibá terén. Že? Co tam byl sám, ty vole, co to je za kreten.